Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Kozda z vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes se budeme věnovat začleňování dětí s odlišným mateřským jazykem. Jsem ráda, že mé pozvání přijal psycholog a kariérní poradce doktor Valery Seničev, který je nejen odborníkem na tuto oblast, ale také má osobní zkušenost, protože ve věku 18 let přijel studovat do České republiky z běloruského Minsku bez předchozí znalosti českého jazyka. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak Valery, ve své praxi jsem se hodně setkávala s dětmi s OMJ, s odlišným mateřským jazykem, které měly problém, především přišli-li do České republiky, do českého prostředí ve vyšším věku, na druhém stupni, na střední škole. Jaká je podle tebe největší počáteční bariéra jejich integrace, kromě samozřejmě znalosti jazyka? Z mé zkušenosti vyplývá, že je to opravdu překážka, že ten důvod odchodu z domoviny nemusí být jako ten jako takový pozitivní, že chtěli. Je většinou je vytrhnout z toho domovského kontextu a přivezou sem a nějak se integrují. Jo, čili je to pro ně všechno nový, nemají přátelé a nemají moc času, jako, jak se zaintegrovat. Takže vidím spíše takový jako psychologický, sociální důvod. A taky, že jak nemají ten jazyk, tak pak ta integrace nemusí být dobrá a do toho ještě můžeme přidat stereotypy, předsudky, spolužáků a už máme pěkný koláč tady na talíři. Jak vlastně hodnotíš český vzdělávací systém? Jaké vůbec máme my možnosti v běžné české škole podporovat začleňování dětí z cizího kulturního jazykového prostředí? Děkuji za otázku. Podle mě to téma je obrovské, protože my tady neřešíme jenom, jak zapojovat děti z OMJ, ale jak zapojit lidi, kteří mají různé odlišnosti, třeba handicap sociální, fyzicky, psychicky a podobně. A když se bavíme o nás, jako o lidech, kteří pracují s těmi žáky přímo a čas své práce věnuju i školám, tak máme poměrně ty možnosti omezené. To, co můžu dělat jako pedagog, že oba víme, že když máš třídu 30 dětí, máš tam poruchy učení, máš tam lidi s OMJ, tak máš omezené možnosti, jak to všechno dát dohromady během hodiny. Ale spíš jako ta moje úvaha směřuje na úroveň školy. Co můžu dělat samotná škola pro tady ty žáky z OMJ, co můžu dělat ve spolupráci třeba s různými neziskovkami nebo s různými projekty, třeba i vlády na integraci cizinců. Takže doporučuješ, aby školy spolupracovaly s externími subjekty? Za mě ano, já si vybavuju příklad z Kolínska, když jsem tam byl v jedné škole a řešili jsme případ právě integrace vietnamských studentů, kteří téměř neovládali češtinu. Vůbec. Jo, oni rozuměli, ale neovládali a škola. A oni spíše vnímali, jako, že je tady obtěžují, ale musí je tady mít. A když jsem se jich ptal na to, a jestli s nimi mluvila třeba speciálně pedagožka nebo psycholožka, no tak to vůbec, jako nemáme čas na to. Jo? A říkám, a spolupracujte třeba s nějakými neziskovkami, třeba s Centrem pro integraci cizinců, který byl v tom regionu a je stále aktivní. No ne. A říkám, a kdybyste navázali s nimi spolupráci, tak třeba by mohli zapojit do různých kulturních aktivit, socioorientačních programů a třeba by mohli i s mluvenou češtinou. Aha, no na to nemáme čas. Jo? Tak a když jsem mluvil takhle s ředitelkou, nejenom s jednou, tak pak je tam asi někdy problém. Vnímám jako velkou výzvu pro zlepšení. Takže spíš jako učitelé můžou něco udělat tím, že budou třeba inspirativní, nebudou vyloženě vykládat o svých stereotypech, předsudcích a budou spíš jako je reflektovat a snažit se být citlivý v rámci možností. Ale spíše vidím největší přidanou hodnotu v práci na úrovni školy, města a možná i regionu. Takže ne pouze samotný učitel, ale by byla nějaká podpora. Oni jsou velmi vytížení a ještě řešit děti s OMJ je to pro ně fakt těžký, hodně. Už jsi zmínil, že když do českého prostředí přichází cizinec, dítě z odlišného kulturního prostředí, tak se setkává s určitými stereotypy. Jaké máme vůbec ve školách možnosti s těmito stereotypy pracovat? Případně, jestli tam vidíš nějaké rezervy? Jsem rád, že se na to ptáš, protože jsem viděl několik příkladů škol, které se rozhodly s tím něco dělat. Je dobré, že s tím začali něco dělat. Ta forma, to provedení nebylo úplně jako šťastný. Například, že začali dělat ve škole, která je homogenní, čili jako všichni jsou jako ze stejného malého města, že tam udělají třeba večer Bolívie nebo večer třeba Kazachstánu, tak většinou jako ve smyslu, jako v čem jsme odlišní. Jo, čili uděláme jako jídlo, nějaké povídání a pro ty děti z OMJ nebo pro jejich rodiče to jako
jedna příležitost o sobě něco povědět, ale ne jako ve stylu, že v čem jsme stejně, co nás spojuje, jaké máme hodnoty, ale spíše máme tady jídlo, tady tančíme, to jsou naše jako národní, já nevím, ubrusy nebo něco takového, ale jako ničemu to nepřispívá. Akorát možná ještě víc distancujeme jako je od nás. Jo? Za mě spíš jako dává smysl, když uděláme klidně nějaký večer kultur, nebo třeba škola se zajímá o to, jaký je svět, třeba v rámci zeměpisu můžeme jako pustit nějaký dokument, nebo když někdo třeba je zrovna z Bolívie nebo z Palestiny, nebo z Kazachstánu, tak něco řekne, jak vidí sám sebe, nebo jak vidí tu zem. A to si budou žáci pamatovat a je to autentičtější, než říct, je, my tu máme ten tanec v krvi, třeba jako si pamatuju Mexičanu, tak pak může být jako velmi jednoduché, jako zkreseně, aha, tak oni jsou všichni jenom na tanec a nerozumí jako prostě třeba analytice. Jo, čili nedělat to zkratkovitě, že uděláme večer kultur. To je velmi jednoduché, ale spíš popřemýšlet, co my můžeme udělat pro to, aby to prostředí bylo nejen pro cizince, nejen pro ty žáky z OMEJ, ale i pro ty naše kožáky inspirativní a zajímavější. A nemusí to stát hodně úkolů nebo hodně času. Stačí třeba popřemýšlet, buď my to uděláme, anebo to udělá nějaká neziskovka s náma, anebo třeba naši lektoři někde byli. Třeba vím, že jsi byla na Ukrajině, tak třeba, že lektor, ne jako ten kluk z OMEJ nebo holka, že udělá nějaký večer třeba ukázky, jak to bylo v Ukrajině. Včetně toho, jako jaký nápoj, jaké dortiky se tam měla. A je to už potom jako krůček k tomu, že se bavím o jiných zemích a o lidech, kteří o tam tak pocházejí. Ještě máš nějaké tipy, co byste dalo udělat? Za mě velmi hodně pomáhá, když učitel má sám zkušenost pobytu v zahraničí. Nemám na mysli, že pojedeme do Chorvatska, jako všichni v létě, ale že spíš jako buď nějaký studijní pobyt nebo přes Erasmus, dokonce máme, že i přes Dům zahraničních služeb, pedagogové můžou vyjet klidně na týden, načerpat zkušenosti a to jsou zkušenosti, které může přidávat svým žákům. A když se to stane, tak oni najednou si uvědomí, aha, tak já jsem byl najednou ten jiný. Ten, kdo najednou musí o sobě říkat, ne, my v Česku nemáme jako hory Tatry. Jo, my máme prostě, já nevím, něco jiného, Krkonoše. Jo? A ta zkušenost osobní učitelů může hodně pomoct. Když si představím, že jsem učitelka na druhém stupni základní školy, na střední škole a přichází mi do třídy dítě s žádnou nebo velmi omezenou znalostí českého jazyka. Čemu mám věnovat pozornost? Co mám zohlednit při výuce těchto dětí? Je to velmi náročná otázka. Musím říct, a rovno ti varuji, že nemám na to jako po nějakou svědčené 100% recepty, že uděláš něco a hotovo. Mm-hmm. Jo? Že to je velká výzva pro spoustu škol, že máme tady jako lidi z OMEJ, kteří se snaží jako nějak fungovat a zaintegrovat se do systému. Čili pokud jsem učitel na druhém stupni a najednou mám tady člověka, který, nebo několik dokonce dětí, které chtějí nějak fungovat tady, tak první věc, že bych jako přemýšlel, jak se dozví do naše školy, jestli jsou místní, jestli jako je tam nějaká spolupráce se speciální pedagogou. Ano, přibírat musíme, nějak zaintegrovat, ale zjistit kolem toho ten kontext a zároveň třeba bych udělal i to, že bych se potkal s rodiči. Případně v doprovodu tlumočníka, nebo nějak sám bych to zvládl třeba anglicky nebo rusky a spíše navnímat ty potřeby lidí, aspoň jako navázat kontakt lidský, ukázat ten zájem. To bych dělal jako, ale uvědomuji si, že do toho hodně vstupuji, že jsem psycholog. Jo, zároveň jsme hodně i za mého působení v Centru pro integraci cizinců jsme dělali i takové kulturní aktivity v rámci škol a seznámení učitelů s tématem, jako jak fungovat s dětmi z OMEJ. A druhá věc, spolupráce s neziskovkami, protože třeba můžete mít jako v rámci některých programů tlumočníka nebo zapojit to dítě, protože když vy máte vyučovat češtinu na druhém stupni a tady máte jako dítě, které česky nemí vůbec, tak kdybyste začali dělat z toho kurz čeština pro cizince jako pro lidi, kteří nemluví, tak jako vám se to rozpadne. Ale spíš jako zkusit, ať ten žák tam je, něco vysvětlovat, aspoň v základech. V té výuce, ale zároveň jako se zapojit třeba další, třeba neziskovky, nebo možná i tlumočníka, nebo asistenta, aby s ním nějakým způsobem pracoval, klidně mimo školu. Jo? Na některých školách jsem viděl, že třeba v rámci češtiny pořádá nějaké doučování. Dokonce jsou i skupiny pro děti z OMEJ, že vložně tam dochází třeba 4 až 6 žáků a učitelem dává nějaké základy, aby se chytli. Protože kolikrát jsem zažil a viděl to, že na konci třídy, někde na posledních lavicích, sedí děti z OMEJ, já mi říkám děti, ale to jsou už jako téměř jako dospělí. A oni se vůbec nechytají a učitel jakoby si jich nevšímá, protože oni jako nejsou schopni dodržet to tempo, nejsou schopni vyplnit tu úlohu a většinou ta čeština, psaná obzvlášť, pro mě, který se to musí naučit jako od začátku, tak je to mazec, protože ta psaná čeština podle mě strašně zastarala, nereflektuje ty změny, kterým jazyk prochází. Jo? Takže mluvený projev možná ještě zvládnou, ale ten psaný,
jo, všechny ty předpony a podobně, to nejde, jo, pro ně. Takže viděl jsem příklady, kdy žáci z OMJ sedí na těch krajních lavicích a dva roky od nich jako nikdo nic neslyšel. Oni tam jenom sedí, oni se tam vyskytují. Jo, a do toho může přijít ještě porucha učení, třeba ADHD nebo cokoliv, a nejednou máme už tady problém. Mm. Jo, že oni projdou to školu, nebo jak spíše neprojdou, ale vybudují si fakt odpor vůči českému systému školství a obecně systému vzdělávání v České republice. Už jsi zmínil, že není to pouze o znalosti jazyka, ale v rámci adaptace může docházet i k nějakým třeba psychickým obtížím. Rozhodně. S čím se setkal ve své praxi? Já jsem se setkal s tím, že lze to popsat na ně v několika rovinách. První, že jsou zvyklí na jiné fungování třeba ve třídě, na komunikaci, zvyklosti, a najednou to nemají. Druhá věc, a to hodně prožívají žáci z OMJ, kteří jsou zvyklí, že v tom svém mateřském jazyce jsou excelentní. Obzvlášť pokud třeba mají krásný mluvený projev, anebo mají hodně načteno. A najednou v té češtině nemůžeme podat takový výkon. Takže jako hodně v hlavě řešit to, že když jsem býval fakt výborný třeba, já nevím, v češtině, ve španělštině a tady jsem sotva schopen říct jako větu, jako nějak jako rozumně. A ten rozpor, ten kognitivní rozpor je strašně jako tlačí a oni pak se zavírají do sebe, že jakmile začnou povídat cokoliv, tak oni mají toho kritika v hlavě. Ježiši, co to říkáš, přece je to blbost, takhle se to neříká. A pak se radši jako úplně do sebe uzavře a nic neříká. To jsem zažil několikrát, že jsme toho člověka museli trošku rozmluvit a že je důležitý mluvit nějakým způsobem, aby mi rozuměli. A není až tak potřeba mluvit dokonale. Jo, a tady to nemluvit dokonale je pro ně velká výzva, protože když na sebe kladou tak velké nároky a nejsou schopni jako toho dosáhnout, tak oni jsou z toho psychicky fakt velmi špatně, velmi, dokonce pak je to i na, možná i na psychoterapii. Jo, a poslední věc je to samozřejmě i pokud jsou ve třídě, kde jsou jenom oni, nebo jenom on, nebo ona odinut a všichni, třeba malé městečko, třeba, já nevím, nebo malé město, nechci uvádět příklady, že jste pro ně všichni jako ten cizák, tak sedíte v kantýně sama nebo sám, jo, učitel vás jako vám jako vás komolí, říká třeba pokud jste z Ukrajiny, fakt vám říká nějak jako úplně jako špatně, čili vy nemáte ani možnost, jak se psychicky a nějak jako normálně zaintegrovat, že jste vnímen jako ten on, kdo sem nepatří. Čili buduje se, tak jako v psychologii mi to říkám, my a oni. Čili my to jsou všichni kolem mě a já jsem ten jiný odlišnej. Když probíhá adaptace, tak dítě může nějakým způsobem reagovat na to, co se kolem něho děje. A ta reakce může být třeba negativní. Setkal se s něčím takovým? Já jsem se setkal poslední dobu, protože mám několik i takových studentů v péči, jak spíš jako psycholog, že ta reakce může být, když jsem dítě z OMJ na druhém stupni, tak první reakce je, že se mě stane šprt. Jo, čili jako hodně se ponořím do výuky a pokusím se být fakt excelentní ve všem nebo v některých oborech a tím se to trošku kompenzují. Jo, a ta snaha může být na úkor sociálního fungování a na úkor toho, že nezískám žádnou oblibu v kolektivu. Čili naopak, že jsem ten, kdo sedí v první lavici a hlásí a ostatní štvu tím, že jsem šprt. Druhá věc je, že třeba když někdo prostě na to v tuto chvíli nemá nebo nestíhá, tak může se ze sebe víc zavírat nebo nějak jako zkusit dělat to, že tady nejsem. Čili začne se oblíkat nějak nevýrazně, nebo stáhne se úplně dozadu ve třídě, a nebo to začne hodně somatizovat, čili přijdou na řadu psychosomatické potíže. To může být jako třeba vyrážky, problémy se žaludkem, cokoliv, že člověk jako nereflektuje, nedělá s tím téměř nic a všechno de facto se snaží takzvaně jako spolknout. A pak je to velký problém, že člověk může mít i vážné onemocnění. Nebo bude furt v péči doktoru, nebo chodit do školy, což pak i stíží tu míru integrace. A akorát pak člověk ještě řeší i v pubertě, kdy máme jako hormony a všechno možné, dospívání, že člověku není dobře. Takže s tím jsem se potkal. A nebo, to je třetí model, že naopak nefunguji v tom kolektivu mezi žáky a naopak dohodám nebo najdu lidi, buď krajany, nebo lidi, kteří sdílí stejný jazyk, jo, a začnu s nimi fungovat, jenom s nima. Čili je to výrazný odklon, jako krátkodobě to pomůže, dlouhodobě moc ne. Vodě příklad, spousta lidí nachází třeba takové jako sdílení pod střechu církve. Třeba měl jsem jako klienty z Latinské Ameriky a oni tady, oni studovali v jedné škole a byli tam jediní cizinci, byli tam tři. Jo, jako byla ta rodina jako tři děti. Jo. A oni jako fakt hodně prožívali v té škole, že nikdo s nimi nechce mluvit a furt jim nadávají, že jsou jako narkos a podobně, čili jako, že jsou jako, mají blízko k drogám, když vůbec. A oni pak našli tady nějakou španělskou církev,
Jo, a že začali tam chodit najednou prostě super, že všichni mluví španělsky, oni byli taky věřící, a že všichni jim rozuměli a najednou mají ten vstup k ostatním jako lidem, mají, dostali 50 pozvánek na obědy, jo, a najednou prostě aha, super, fungujeme ve španělštině jako tady, jako v Česku. Je to super, na druhou stranu dlouhodobé perspektivy integrace těch dětí to není dobré. Takže jako něco bych hledal mezi tím. Je to taky hodně o rodičích. A co vlastně učitel může dělat v takovém stavu? No nic. Má vůbec malé možnosti to nějak ovlivnit? Já spíš jako si myslím, že ne, ale je to hodně na nás, na učitelích, kteří mají možnost navázat vztah s tím dítětem. Že aspoň jako třeba i naznačit to, že vím, že to pro tebe není jednoduché, ale pokusím se udělat maximum, aby v rámci možnosti samozřejmě, aby ti bylo líp. Včetně toho, že třeba doporučím doučovatele, řeknu ti třeba, hele, jako vidím, že se věnuješ sportu, tady je Sokol, zkus tam zajít, anebo tam zajdu s tebou. Jako, samozřejmě bych si hlídal hranice, ale ukázat aspoň, že jsem férový a že mi žák může věřit. Už jsi zmínil roli předsudků. Předsudky mohou být jak na straně té společnosti, kam dítě přichází, ale mohou být i předsudky na straně toho konkrétního žáka. Rozhodně můžou. Jednak můžou být předsudky na úrovni žáka Čecha, který si myslí něco o lidech odjinud, klidně o Slovácích, Maďarech, Němcích a podobně. Ale co nás může jako víc zajímat, tak to jsou představy toho žáka z OMJ o lidech jednak z českého prostředí a taky odjinud. A oni můžou být hodně zkreslené. Často jako se stává, že jsou zkreslení a zkreslené představy na obou stranách. A nemusíme chodit jako daleko. Stačí si podívat a popovídat si s někým z vietnamské komunity. Jo? Co si oni myslí o Češích, nakolik třeba přichází do styku s Čechy a co se děje například v případě, když dospělá Vietnamka přivede domů Čecha. Jo, že prostě chce s ním chodit, je to prostě můj výběr, je to můj přítel a tak dále. Najednou, aha, tak tady jako není přece od nás a podobně. Jo? Takže není potřeba chodit jenom za žáky z OMJ. Ty předsudky jako máme každý, ale spíše co s nimi děláme. A co si mi teda můžeme dělat s takovým předsudky? Musím říct, na to jsme kdysi měli kampaň Den hrůzy, kde jsme ukazovali, že je normálně mít různé předsudky vůči ostatním národnostem. Jo? Ale není úplně OK, když si jim necháme řídit. Jo? Protože pak to je hodně blbý. A třeba říct, ale já mám předsudky vůči třeba Ukrajincům nebo vůči lidem z Latinské Ameriky, ale já o nich nic nevím. Pověz mi, jak to tam máte. Jo, když někdo dospěje do toho bodu, že máme různé představy, když třeba dítě z OMJ v rámci nějakého projektu dělá pro své spolužáky nějakou prezentaci, na první pohled to může vypadat jako divný, jo, když udělám prezentaci. Ale třeba popsat, jak to má on nebo ona, kde vyrůstal, co věděl o světě, nějaké vtipy, co jedí, na to hodně slyší. Jo. Co věděl o České republice, spíš ukázat takové jako, o tom říkám, jako hinty nebo insighty, nebo takové jako vtipy, vtipné situace, tak tím spolužáci mají větší možnost se toho chytnout a pochopit to a tím můžeme zahájit proces jako zbližování. Neříkám, že najednou všichni budou jako se obejímat a přátelé a tak, ale spíš jako udělat nějaký krok. Už jsi zmínil jako spolužáky. Než nám dítě nastoupí do školy, dítě z OMJ, máme my jako učitel nějaké možnosti pracovat s tou třídou, kam to dítě nastoupí? Různě. Je to hodně o tom učiteli, hodně o těch zkušenostech a míře otevřenosti. Většinou se to neděje, že prostě přijde tady nějaká Mariana nebo přijde jako, já nevím, Michael do třídy a přivítejte. A člověk se většinou posadí všichni, dobrý, no. A pokračujeme dál. Spíš, co mi dává smysl, tak na úrovni školy pracovat s nějakou neziskovkou, například ve spolupráci s Metou, kdy jsme dělali přípravné ročníky. Celý roční kurz pro děti, které sem přijedou a chtějí nastoupit na střední školu, tak jsme prodělali takový integrační kurz, jednak integrace do českého jazyka a taky do sociokulturních reálií. A pak ta míra integrace do škol byla lepší. Že najednou se chytali a ne, že tady obrovský kulturní střet, obrovský psychologický střet, ne. Ale musím říct, takové projekty je poměrně těžké jako řídit na úrovni jako celého státu, že by všichni žáci z OMJ měli možnost takový kurz absolvovat, ale je fajn, že aspoň něco máme. Můžeme se tím inspirovat a my jsme se o tom i s tebou bavili, že třeba i Meta OPS dělá příručky, jak pracovat se žáky z OMJ a tak. Tak aspoň jako se podívat tam a něčím se inspirovat nebo vzít aspoň jednu techniku, už je to velká výhra pro mě. A setkal jsi se s nějakými konkrétními potížemi ve vztazích v kolektivu, kromě již zmíněných předsudků, jestli jsi něco řešil v interakci
dětí ve třídě? No, co jsem jako nejčastěji řešil, tak to, že obzvlášť jako u kluku jsem to zaznamenal, že se třeba poperou někde kvůli nějakým blbostem nebo jako kvůli holce. Já do toho můžu vstupovat pak i pokud se popere třeba kluk odjinut, kluk s OMJ, s českým spolužákem kvůli holce nebo kvůli nějaké blbosti nebo kvůli tomu, že něco někdo řekl o lidech z Afghánistánu, tak najednou tady bitka a může to být jako fakt začátek toho, že najednou začneme vnímat ty všechny ostatní cizince, jakože my a oni. Jo, to je nebezpečné. A to jsme řešili a co ještě může fungovat, pokud je ve škole, jsou i další jako děti z OMJ, tak může fungovat takový jako buddy program. To jsme právě jako jsme to taky testovali, že ten může být buď dítě z OMJ, nebo někdo jako z Čechů, který funguje jako něco jako buddy přítel a který vlastně pomůže tomu dítěti z OMJ nějak se zaintegrovat. Na vysoké škole v Česku je to poměrně běžný pro zahraniční studenty, že někdo místní s tebou jednou týdně někam zajde nebo si projde s tebou a řekne ti, jak to funguje v České republice, jak funguje ten informační systém a tak, tak na středních školách to taky jako může fungovat docela dobře, že je tady někdo, kdo třeba s tebou první tři měsíce jednou týdně se aspoň potká nebo někam vyrazíte, zasportovat a může to hodně pomoct a zároveň ten buddy, on vlastně jako tebe může seznámit s dalšími lidmi, třeba se svými kamarády nebo říct, jako pojďme do kina, pojďme do tanečních, pojďme něco zažít spolu, tě představím dalším spolužákům. Čili tam najednou se stírá ta hranice my a oni. Jo, to může být někdo průvodce. Dokonce jsem viděl třeba u některých mladých lidí z OMJ, že ta integrace může být rychlejší, když se najdou přítelé a přítelkyni. Místní. Jo, nebo to může být jako z OMJ, ale hodně integrovaná. To je taky cesta. Neříkám, že to doporučuju, ale jako to jsem viděl. Ale musím říct, ne vždycky ten model funguje, že spojí se jako nově příchozí cizinec jako s již integrovaným cizincem, že tam právě může, to, nemusí to fungovat. Právě ten, kdo je už hodně integrovaný, tak možná na sebe nechce poutat pozornost, že je odjinut. Čili já jsem to prožil jako náročný to období, tak ty to taky zažij. Tam bych si to pohlídal. Že musí být člověk, který je víc otevřený a chce pomoct. Když se podíváme na ta pozitiva, co ještě ovlivňuje pozitivně, jaké faktory ovlivňují přijímání dítěte z OMJ do školního kolektivu? Já si myslím, že to je jako na obou stranách jako je potřeba něco dělat. Jednak učitel by neměl jako říkat nějaké vtipy o cizincích, jako které nejsou jako pravdivé, nebo aspoň dát si na to pozor. Taky, aby to prostředí bylo poměrně otevřené. Jo, ne, že my tady jako se tváříme nějak, ale jakmile skončí hodina, tak tady lítají nějaké vtipy a tak. Spíš jako za mě je potřeba popřemýšlet i na úrovni škol, ale popřemýšlet, co my uděláme pro to, jako škola a učitelé, aby jejich proces začlenování se byl jako víceméně jako aspoň podchycený, co můžeme udělat. Jako, jak bychom to chtěli, protože ukázalo se, že model hodím vás do vody a plavte si, nefunguje moc. Že je to hodně o té psychice, někdo se chytne, někdo ne, ale můžeme to usnadnit. Tak třeba mě napadá spolupráce se specpedagogem, může být dokonce i spolupráce jako například s organizací typu Meta, že oni mají ty pracovníky, kteří jsou vycvičeni na spolupráce s lidma s OMJ, čili můžou poradit, co můžete dělat pro školu vašeho typu. Takže jako rozhodně neříkám, že by měli dělat nějaké extra aktivity, jako fakt hodně aktivit navíc, spíše zamyslet se, čím ten žák nebo žákyně prochází, co musí překonat a kde my jako učitel můžeme pomoct. Třeba nakoupíme knížky češtiny pro jako děti z OMJ. Nebo máme tady člověka, který v rámci jako své pracovní doby může poskytnout třeba 3 až 5 hodin týdně doučování těch žáků. Jo, třeba jestli někdo takový je tady. Případně možná my tady máme i jiné děti z OMJ, tak třeba nějaké zapojit do toho, aby nějak jako pomohli zaintegrovat. Ty příklady, co říkám, jsou poměrně softové, takové víc, které vychází z praxe psychologa a integračního pracovníka, ale ty faktory jsou hodně důležité. Neřeším teďka úroveň jako výuky češtiny, ale řeším spíš jako jak zapojit toho člověka, aby nevyhořel, aby si nezačal poškozovat nějakým způsobem, nebo poškozovat se, a aby v té škole vytrval bez velkého jako psychického nátlaku. Když jsi zmínil ke vazby mezi dětmi s odlišným mateřským jazykem, jak se na to díváš? Do jaké míry doporučuješ, aby děti měly vazby v rámci třeba třídního školního kolektivu na ostatní děti s OMJ nebo s dětmi, které mají stejný rodný jazyk? Jak to vidíš? Je to poměrně náročná otázka, já jsem rád, že se na to ptáš. Může se stát to, že ve třídě několik skupin s OMJ? Jo, že třeba jako 10 žáků jsou ze 3 jazykových skupin, třeba ze španělsky mluvících, rusky mluvících a třeba vietnamsky mluvících. A jednak oni mezi sebou nemusí fungovat, mezi nimi můžou vznikat různé předsudky, stereotypy a dokonce třenice. A do toho přijde ještě do dalších 20 žáků jako česky mluvících, případně ještě 2 Slováci, kteří tam chodí. A za mě jako jednak je to potřeba hlídat a pracovat
v úzkém sepětí se spec pedagogem a klidně s psychologem, protože je vlastně jakože puberta a tak, takže bych řešil jako kdo s kým, jak kamarádi, kdo proti komu kamarádi, že bych to hodně podchytil, protože je velmi jednoduché říct, oni jsou jiní a proto jsou špatní. Bych jako podchytit, jakože možná to, že zlobí, a ty jako spec pedagog to víš, tak to nemusí znamenat, že chtějí zlobit, ale možná jsou deprivovaní, možná jako nevědí, které by a je to jejich projev de facto pomozte mi. Stesk po domově. Přirozená reakce dítěte, které přichází z odlišného prostředí. Jakým způsobem my jako učitelé tyto děti můžeme podporovat? Učitel, jo, když vidí, že dítě je smutné, tak může projevit aspoň nějaký soucit, jako zeptat se třeba Aničko, co se stalo. Jako třeba, že já jsem smutná. Jo? A nějak jako vyjádřit, jako, že chápu, že jsi smutná. Čili jako, ne, jako neříkat, jako, ne, to je blbost, prosím tě, posaď se. Čili přijmout i v takových maličkostech člověk může projevit zájem toho člověka a víc důvěrohodným. To je jeden bod. Druhý bod, že stesk po domově je běžná situace, je běžný jev, obzvlášť pokud člověk třeba dlouhou dobu už tam nebyl, nemá vztahy nebo nemá možnost se tam vrátit. A to jsem často zažíval u dětí, které byly de facto, když použijí výraz vyndany jako z toho prostředí jako sílou a převezli někam jinam, protože najednou maminka tati nechtějí být v Česku, tak je to pro ně opravdu šok a ten stesk hodně přetrvává, dokonce jsou pokusy se dostat domů jako sami. Mm-hmm. Jo, že třeba koupí jízdenku nebo nějak se snaží jako někoho najít, kdo je odveze zpátky za babičkou nebo tam, kde mám ty přátelé. Jo. Takže rozhodně bych to nepodceňoval. Tam bych taky pracoval jako se specpedagogem a psychologem. A ne, že tady na vás pošlu pedagoga nebo specpedagožku, ale spíš jako, že to je běžný, nebo jako taky, jako třeba říct, jako já mám taky stesk po domově. Sice nemůžu úplně tomu rozumět, jako 100% jako ty, ale taky si mi stýská. Jo? Ale tam bych spíš jako víc řešil psychologickou podporu. Takže psycholog uvnitř školy? Uvnitř školy. Mm-hmm. Případně spolupracující psycholog, jestli tam nějaká psychologická poradna. PPP nevím, jako psychologická, pedagogická poradna, nejsem si jistý, že jsou schopni poskytnout tu péči zrovna tohoto typu, ale možná externí spolupráce s psychologem, jo, s někým, kdo třeba tomu rozumí, kdo má ty zkušenosti a třeba ideální i výcvik, jo, třeba i má zkušenosti s cizinci, tak může to být velká podpora. Třeba nějaká nezisková organizace? Může být, těch neziskových organizací je poměrně hodně. A co vlastně může hodně škole pomoct, že udělá aspoň průzkum, třeba jaké neziskovky jsou například v Jihlavě, nebo v Pardubicích, nebo v Moravské Třebové, které mi může pomoct. A moje závěrečná otázka. Zkus na závěr nám, učitelům, kteří pracujeme se staršími dětmi, s odlišným mateřským jazykem, dát tipy, na co nesmíme zapomenout. No, já jsem rád, že se to ptáš. První bod, nezapomenout na sebe, na učitele. Protože hodně jsem viděl příklady učitelů, kteří vnímají to řemeslo učitele jako srdcem, že to chtějí dělat a dělají to dlouho a mají trošku náběh na vyhoření. Takže první bod, přemýšlet jako o sobě. Kolikrát jsme viděli příklady, a já jsem to zažil taky, že se chceme pro své žáky i s OMJ nebo bez OMJ roztrhnout, udělat všechno, první, poslední a pak vyhoříme my. Jo, takže jako první bod jako to si ohlídat a nějak jako nevyhořet z toho. Jo? A já si myslím, že i ty jako zkušený pedagog o tom víš jako, taky hodně. Druhý bod, popřemýšlet a začít u sebe, co já vlastně jako myslím o lidech jako z OMJ, jestli mě to zatěžuje. To je naprosto běžné, je jako věc přiznat si, a mě to zatěžuje, nemám to ráda, nemám ráda odlišnost. A když si to člověk přizná, tak je to startovací bod. Když si to nepřiznám, tak mě ostatní budou štvát. A druhý bod, podívat se a povídat si se s psychologem v rámci školy, co já vlastně můžu, nebo co můžeme udělat pro našeho žáka, třeba jestli můžu za psycholožku poslat, nebo jestli dělají nějaké aktivity. Třetí bod, pokud je tam velká pravděpodobnost, že se potkáte s OMJ, tak bych absolvoval nějaký kratší výcvik, jak učit a pracovat s žáky, kteří jsou odjinud. Například dělat to Centrum pro integraci cizinců META a další. Čili mít o tom aspoň jako třeba několika denní výcvik a vám to hodně pomůže, protože zjistíte, že ty zkušenosti už tady jsou a lze to aplikovat do své praxe. Jo, a nejste na to sami. To je takové psychologické poselství. Tak jsme v závěru. Valery, moc ti děkuji za sdílení tvých nejenom odborných rad, ale i osobních postřehů o podpoře dětí z odlišného jazykového i kulturního prostředí. Děkuji ti, Marto, za pozvání. A milí posluchači, nejen tento díl, ale i další díly podcastu a mnoho dalšího naleznete na našem Facebooku. Přeji příjemné dny a budu se těšit u dalšího dílu naslyšenou. Naslyšenou.
Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.